Takže zdarec lidi, já vás vítám tady u tohohle videa. Bude to moje jakože první video, který budu dělat a chtěl bych v těchto videích i nadále pokračovat, když to bude mít nějaký úspěch. Hlavně bych v těchto videích chtěl rozbírat, který balíčky se momentálně hrajou na české scéně, čím by se mohlo jakože překvapit ta scéna, rozebírat turnaje, kdo nějakým turnaj vyhrál. A když se mi podaří na nějaký turnaj i dojet, tak bych tam chtěl udělat nějaký rozhovor, třeba s vítězem a takhle. Na naše první video jsem se rozhodl rozebrat balíček, který jsem hrál v Českých Budějovicích. Základem je Empoleon Newtus Terrakoinem. Uhrál jsem s ním docela solidní 2-2. Testoval jsem ho jenom pouhý 14 dní, takže úplně jsem tomu ještě ty mouchy nevychytal. Takže pustím se do představování toho balíčku. Takže základem bude, že tam budu hrát 4 piplapy, nebo hraju 4 piplapy. Další karta, hraju 2 Empoleony. Tak já nevím, někomu se to může zdát hodně, ale mě se tam ty dva docela otestovaly dobře. Protože díky tomu, že má 80 HP, se může najít i dobře přes level ball. Další kartou, kterou hraju, tak jsou 4 Empoleoni, superová karta, za jednu energii může dát takových průměrných 80 damage. Dokáže s tím zabít i Landruse EX na ránu, takže je to hodně dobrý. A další Pokémon, kterýho jsem zvolil, mám tady Mewtwo X, promovej pouze. A to zde hraju proto, abych mohl překvapit třeba Keldea, který se nabíjí hodně energiemi, tak Mewtwo to může docela dobře ho potrápit. Ale i proti jiným Mewtwům. Nakonec jsem zvolil 2 Terrakoiny ze sady Noble Victories. Ty mi přijdou dobrý proti Darkraiům, protože ten Darkrai se v podstatě ještě stále hraje a nějaký pátek se hrát bude. Viděl jsem i podobný balíček, jenomže v něm se hrá Dusknoir. A prostě ten balíček mi se nějak moc nelíbil, protože je to jako dobrý přihazovat damage u soupeřových Pokémonů, ale já tenhle balíček hraju hlavně na rychlost, aby tam prostě nejlíp druhý kolo měl všechno vyndaný na benchi a mohl rozdávat za 60 jo, damage. Není to na škodu. Takže nadále v balíčku hraju 4 Profesor Jennifer, 4N, rozhodl jsem se hrát tady tyhle ty z Dark Explorers. Prostě tyhle ty se mi líbí o něco víc než ty, které vyšly v Noble Victories. A hraju 4 Shereny, zase tyhle ty, jenom kvůli designu, prostě více mi líbí, jsou takový hezčí. Hraju zde 12 supporterů, což si myslím, že je takový dobrý průměr, protože za pomocí toho Diving Draw si to můžu ty karty docela dobře vyhledat a když se zamíchám na inko, tak mi to nějakým způsobem nevadí, protože si ty karty můžu docela dobře zpátky nalízat. Pak jsem se rozhodl hrát 4x Catcher, tak tahle karta se hraje snad v každém balíčku, co já vím. 4 Rare Candy, hraju 4, myslím si, že i v tomhle balíčku by možná postačovaly 3, ale zase pak to candy si můžu zahodit na Diving Draw a líznout si za ně dvě nové karty, které třeba že budu i potřebovat. 4 Pokémoní komunikace jsem si zvolil, protože Ultra Bally tady hrát nechci, protože bych si přesně zahazoval karty. Great Bally se sem svým způsobem nějak moc nehodí a hrát tady dva Heavy Bally jenom na Terrakoiny, to mi přijde jakože zbytečnost. A přes komunikaci si můžu za pomocí, můžu tam dát piplapa, primplapa a najít si to, co vlastně v tu danou chvíli potřebuju, mám to neomezený. A plus tady hraju 3 level bally, ty tady hraju do začátku, abych rychle dostal na do hry ty piplapy s primplapama. 3 kusy switche, myslím si, že to je docela ideální počet, 3 kusy. Hraju tady 2 toolscrapery. Hraju je tam proto, protože kdybych náhodou narazil na toho Darkraje, tak mu k sobě může mít připojený Eviolite. Já mu to klíčem zahodím a můžu ho zabít jakože na ránu. Pak hraju jeden Super Road, tak to už je taková klasika, abych si vytáhl Pokémony z hrobu do hry. A Ace Pack kartu jsem zvolil Computer Search.
To je taky docela hraná karta, myslím si, že v každém druhém balíčku se hraje, kde se nehraje Gold Potion, tak se hraje tahle ta. Zvolil jsem ještě 4 blend energie tady tohohle typu, tohle. Protože můžu to připojit jak Terrakoinovi, tak Empoleonovi a prostě mám tady nějakou tu výhodu. 4 kusy DCE, taky klasická volba, abych to dostal pod Mewtwa. 4 proto, abych měl výhodu zase nad tím soupeřovým Mewtwem. Pak tady hraju 2 klasické vodní energie, klasický, a 1 klasickou kamennou energii. Takže to je k balíčku všechno, takhle jsem ten balíček hrál. Ten balíček mi chodil docela dobře, stěžovat si na to nemůžu. A teďka už bych se chtěl dostat k samotnému turnaji, jak probíhal. Takže první kolo jsem narazil na balíček Garbodor Terrakoin Mewtwo. Popravdě řečeno, když jsem se to dozvěděl, že proti tomuhle balíčku hraju, nebyl jsem nějak moc rád, protože ten Garbodor mi stopuje vlastně to Diving Draw u Empoleona, takže se budu rozjíždět jakože pomalu, jenomže soupeřovi to vůbec nechodilo. Na počáteční handu si myslím, že si lízl dokonce 5 energií kamenech, takže to nebyla žádná výhra. Pak Enko mu taky vůbec nepomohlo, takže soupeř si vzal myslím jenom jednu odměnu, nevím, jednu myslím. Takže to bylo za skóre 1-0 pro mě. Druhý kolo jsem narazil na Garchompy z Altárii. V podstatě jsem si myslel, že tohle bude docela jednoduchá hra, ale to jsem se přepočítal, prostě ta Altárie s Garchompem na tenhle balíček je hodně dobrá. Tenhle balíček, jak tam hrajou ty speciální energie, takže Garchomp mě pěkně zahazuje, takže já jsem se pak musel spolíhat jenom na ty 2 vodní a na jednu kamennou, co v tom mám, a to už se hrálo velmi špatně a vůbec se mi do hry nepodařilo dostat Empoleony, dostal jsem je tam až ke konci hry, když mi to vůbec nebylo platný. Takže to bylo za skóre 1-1 pro mě. Pak jsem hrál třetí hru, to bylo proti Keldeo Blastoise. Tahle hra byla docela vyrovnaná, docela jsem si i vychutnal, byla taková pohodová docela. A myslím si, že tuhle hru jsem si prohrál v podstatě sám, protože jsem tam ke konci udělal takovou chybu. Mohl jsem soupeře vymíchat Enkem, ale nějak se mi to v té době v hlavě, jsem měl v hlavě úplně jiný plán, jak bych to mohl ho zabít a tak. Už je konec, no už to nebudu řešit, takže to bylo za skóre 1-2 pro mě. Jakoby modlil jsem se za to, abych nedostal bye v tuhle chvíli, protože už když jsem měl takovou cestu, tak jsem si chtěl zahrát, nakonec mi to i vyšlo. Hrál jsem proti 4. poslednímu balíčkovi. Ani nevím, co soupeř pořádně hrál, protože byl v podstatě hodně vymíchaný. Ukázal mi pouze Elektrika, Mewtwo X a Terrakoina Xovýho. Vzal si teda jednu odměnu a tím to už pro něj skončilo, protože v prvním kole se nabil Mewtwo 3 energiema. Já jsem pak podbil svého Mewtwo dablovkou, dával jsem mu za 200, bral jsem 2 odměny a v tuhle chvíli jsem začal kontrolovat hru. Skončil jsem na pěkným 7. místě z 11. Bylo za to 5 boosterů. Booster jsem teda rozbaloval. Otevřel jsem v nich Gold Potion, Black Curema obyčejnýho, otevřel jsem tam RH Skylu, myslím, RH Skylu, a to asi bylo z takových těch zajímavých všechno, a ještě Skrtla jsem otevřel, no tak ten se bude hodit vždycky. Tímto bych vám chtěl poděkovat za pozornost, kterou jste věnovali tomuhle videu. A doufám, že když se to bude alespoň trošku líbit, budu se snažit natáčet další videa, jak už jsem říkal. Byl bych rád, kdyby vyšlo alespoň jedno video do 14 dnů. Budu se snažit se na to udělat čas. A teďka další video, který plánuju, bude z rozbalování displeje nový sady. Ani teďka se nevybavím, jak se ta sada jmenuje, ale prostě je tý nejnovější, která by měla být 6. února, myslím. Nějak jsem se moc neinformoval, co by v té sadě mělo víc, chci se nechat částečně i překvapit, co tam bude.
Akorát o čem vím, že tam bude Lugia X, bude tam Zapdos X, Zapdos, Articuno a ten třetí legendární pták. Budou exoví a pak tam vyjde ten jeden trenér, že vám uspí Pokémona a při dobrým hodu ještě paralyzuje nebo něco takového to bude dělat. Říkám, ještě jsem se moc na ty karty neinformoval. Teďka turnaj, kam chci jet a kde bych mohl udělat svůj první rozhovor s nějakým hráčem, by mělo být v Brně 2. února. Doufám, že tam někdo dorazí. Chtěl bych si vlastně ještě zahrát nějaký balíček, který mám před vydáním té nové edice. A chtěl bych to tímto asi ukončit, tohle video. Takže budu se těšit u dalšího dílu. Mělo by to být teda u toho rozbalování toho displeje. Takže nazdar.